Hello. Hey, babe, what would you like to hear again? Are you ready? Now. Everybody, get ready, cause here we go, rock steady. Hello. Are you ready? Now. It's new. It's number one. That's right! Edison 3, Molwoman Turbo 1! Jongen, jongen, jullie bekijken het maar! Ik ga naar de kermis! Ladies and gentlemen, the show is about to begin. Would you please fasten your seatbelt? Hello! Ladies and gentlemen, are you ready? Move your ass! This is number one. Everybody, get ready, cause here we go, rock steady. 3, 2, 1, 0. Fucking high speed. Now it's time. Move your ass! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Motherfuckers, go! Takže vítejte na další pouti. Máme teď připravenou tady atrakci Centrifugu za 40 korun. Tady máme kolegu od Sasa a pojedeme na pouti z Ruzarandy. Nacházíme se v Roudnici nad Labem na Roudnickém jmenobraní. Můžete se bavit, musí jít s náma, jedete, čeká se tu na vás. Jede se další nování za mnou, slovy jedeme, jede se další pro vás. A mám nějaký vysoký kurál. Já se bojím svýma nohama, že buď kopnu do toho zábradlí, nebo do toho nepráví. Nebo do člověka. No. Jsou moc nízko. Jdu si zádala, že to je suvinky ukázky na další jízdy. Budu se bavit moci. Kolik ho zadíš? Vole,
to potřeboval nějak na maximum lidi dělat, že jo? Nějaký od rány. Ano, kouzáček a jeden. Thank you.